Jak daleko dohlédneme na zeměkouli? Vítejte u našeho pokračování hledání zakřivení země. Tentokrát se nevydáme na hladiny rybníků, ale zavítáme do krásných moravských hor Jeseníků a rozhlédneme se z nich do dálky. Já se s váma dneska podělím o záběry mého kamaráda Jirky Pecha, který je mnohaletým lovcem dalekých výhledů. Jirka má stovky zajímavých záběrů, nejen kopců a hor, ale i oblohy, slunce, měsíce a hvězd. My se dneska blíže podíváme na dva jeho extra daleké výhledy ze ztracených kamenů v Jeseníkách. Ztracené kameny jsou v nadmořské výšce 1250 metrů. A co myslíte, jak daleko z nich dohlédneme? Myslíte, že z Jeseníků můžeme vidět třeba Vysoké Tatry nebo Alpy? Podíváme se na to a zjistíme to v dnešním videu. Nejdříve se ale chvíli zaměříme na geometrii. Zeměkoule má podle oficiálních zdrojů poloměr 6361 km a obvod 40 000 km. Je tedy poměrně malá a jejich povrch se rapidně zakřivuje. Jenom málo lidí si uvědomuje, jak moc to je a jak velké zakřivení máme vidět na určitou vzdálenost. Lomnický štít a okolní kopce Tater jsou vzdušnou čarou 240 km daleko a kopce Schneebergu v Alpách, které se pokusíme fotit, jsou 270 km daleko. Jak velké je na zeměkouli zakřivení na tyto vzdálenosti? Na 240 km bude na zeměkouli stejná nadmořská výška oproti přímému pohledu o 4518 metrů níž. A na 270 km to bude už o 5718 metrů. Tak velké je na tyto vzdálenosti zakřivení zeměkoule. To jsou samozřejmě čísla, která platí v případě, že byste se dívali přímo rovně před sebe, v pravém úhlu ke svislici místa, kde stojíte. Jenže vy stojíte na kopci a díváte se trochu dolů, takže musíme započítat výšku pozorovatele a i tu možnost, že se díváte pod jiným úhlem. Čísla teď vypadají takhle a znamená to, že horizont vám zakryje v Tatrách 1016 metrů. Takže třeba z takového lomnického štítu byste pořád ještě mohli vidět 1600 metrů. Schneeberg v Alpách je 270 km daleko. Zakřivení tady dělá 1622 metrů. Tolik je tedy skryto pod horizontem. A nejvyšší vrchol, Klosterwapen, tu má 2076 metrů. Takže geometricky bychom mohli vidět 400 metrů vrcholků čouhajících nad horizont. To nám dává naději, že jak Tatry, tak i Alpy bychom na zeměkouli mohli zahlédnout. Ale, a tady je důležitý bod, na který se často zapomíná, je tu ještě další hodnota, kterou je třeba započítat do naší geometrie. Nemůžeme uplatnit jenom výpočet velikosti zakřivení. A podívejme se proč. Z kopce na kopec, na rovné zemi, samozřejmě uvidíte. A když mezi kopci bude stát nějaký nižší kopec, tak vrchol druhého kopce uvidíte. Co se ale stane, když jste na kulaté zemi? I menší kopec může vytvořit bariéru, přes kterou neuvidíme. Grafika není v měřítku, ale vidíte, že jenom samotné zakřivení na 240 km způsobí, že výduť oblouku zakřivení mezi fotografem a horou je uprostřed vysoká 1130 metrů. To je ale jenom nulová nadmořská výška, se kterou počítá kalkulátor zakřivení. Krajina mezi fotografem a horou však není v nulové nadmořské výšce, ale jsou tam různě vysoké kopce. Podívejme se na to v případě Vysokých Tater. Tady máme znázorněný řez horizontu a převýšení mezi ztracenými kameny a lomnickým štítem se započítaným zakřivením země. Zelené tečky znázorňují zakřivení v hladinové úrovni 0 metrů nad mořem. A jak vidíte, na červené linii, abychom zahlédli aspoň špičku lomnického štítu, nesmí nám stát v cestě kopec vyšší než 700 metrů. Ale vidíte, že tady nám něco čouhá nad. Pojďme se podívat teda, co stojí mezi Jeseníky a Tatrami.
tady, zrovna uprostřed, se díváme přes severomoravské Beskydy a máme tu kopce i přes 1000 metrů. A v našem pohledu se nikde nedostáváme pod nějakých 800 metrů. Co to znamená? Znamená to, že z čistě geometrického hlediska bychom na zeměkouli neměli vidět ani špičku Lomnického štítu. Tatry bychom vůbec nemohli vidět. To je nemožné. Zkusme se teď tedy ze ztracených kamenů směrem k Tatrám podívat, jestli něco uvidíme nebo ne. Tak, přiblížeme si to. A tady je máme. Pojďme si to označit, co vidíme. Zleva kolový štít, kežmarský štít, lomnický štít, ledové štíty, dole máme dokonce svišťovky a i hřeben pod 2000 metrů. Co je pro nás velice důležité, je linie kopců v Beskydech, protože pokud mají více než 700 metrů, tak by nám na zeměkouli úplně zahrklili výhled na všechny vrcholky Tater. A jak vidíte, jsou tam vyšší kopce. Pod 700 metrů se v podstatě nedostaneme. Máme tu bariéru od 800 metrů výš. To znamená, že to, co vidíme, je z geometrického hlediska na zeměkouli naprosto nemožné. Museli bychom nějakým způsobem vidět za kopec a pod kopec. Buď je to teda Fata Morgana, ovšem Fata Morgana se zobrazuje zrcadlově obráceně, což evidentně není. Pak by to mohla být takzvaná refrakce, ale v praxi refrakce nikdy nespůsobuje, že byste díky ní na takovou vzdálenost viděli, co je za kopcem, o stovky a tisíce metrů níž pod fyzickým horizontem, který bychom tady na zeměkouli museli mít. Poslední možností je, že země mezi Českem a Slovenskem nemá zakřivení a je plochá. Vyberte si. Tady je letecký pohled na Tatry, pohled na ledový štít z různých vzdáleností. Vidíte, že je to opravdu on. Tady je na mapě trasa, kudy se na Tatry díváme. Tady je pohled na ledové štíty z opačné strany z letadla od Lomnického štítu. Tady je máme všechny popsané a hlavně vidíme i výšky kopců na půl cesty v Beskydech. Když nyní přidáme zakřivení země, vidíme, že Tatry by byly pod horizontem a neviděli bychom z nich nic. Ještě horší je, když si pohlídáte úhel a fotíte přímo ve vyvážené rovině. Foťáky, který Mírka fotí, tuto funkci mají, že vám ukazují hladinu. Víte, kdy jste vodorovně. Pak se ovšem Tatry nacházejí beznadějně hluboko pod horizontem. Podívejme se teď, jestli uvidíme do Alp. Když sledujete horizont na takovou dálku, jsou vrcholky tak malinké, že je sotva zahlédnete. Když jste ale pozorní a máte štěstí na skvělou viditelnost, postřehnete malý hrbolek. A když pak uplatníte 120x optický zoom, kterým disponuje Nikon P1000, ukážou se vám jasnější obrysy, podle kterých a taky z přesného směru můžete identifikovat vrcholy. Stejně jako v případě Tater, musíme se i tady podívat na mapu, co nám leží na cestě našeho pohledu a jak vysoké kopce tam jsou. Vidíte, že mezi Olomoucí a Brnem máme Drahanskou vrchovinu z kopečky nad 600 metrů. A uvidíme, co to z naší možností vidět kopce Schneebergu na zeměkouli udělá. Zakřivení nulové nadmořské výšky způsobí, že v vzdálenosti 126 km se nám objeví horizont, který nám překryje 1622 metrů Schneebergu. 400 metrů vrcholku bychom tedy mohli vidět. Jenže my jsme zjistili, že se díváme přes Drahanskou vrchovinu, přes kopce 600 metrů a více. V tom případě bude profil našeho pohledu vypadat takto. Ajajajajaj.
to je dost zásadní problém. Na pohled na Alpy z Jeseníku můžeme na zeměkouli zapomenout. Není to možné. Pokusme se ještě blíž identifikovat některé vrcholy, které na fotce vidíme. Jsou tam totiž vidět i kopce kolem 1400 a 1500 metrů. Dejme to na náš výškový profil a vidíte, že tyto kopce bysme neviděli, ani kdyby mezi Jeseníky a Alpami nebyla žádná drahanská vrchovina a bylo tam jenom moře. Málo kdo si uvědomuje všechny tyto faktory, které je třeba započítat. Na internetu najdeme stránky, které se věnují dalekým výhledům, najdete jak české, tak slovenské i mezinárodní. A když se podíváte na rekordní úlovky, velmi často jsou to záběry, které na zeměkouli prostě nejsou možné. Najdete Schneeberg vyfocený i ze Sněžky, ze Slovenska, Rumunské hory a světové rekordy přes 400 i 500 kilometrů z hor a záběry z letadla dokonce i na několik tisíc kilometrů. Většina z toho by na zeměkouli bylo naprosto nemožné vyfotit. A to jsme ještě nevzali v úvahu další hledisko, které to znemožňuje ještě více. Všichni víme, že čím dál pozorované objekty jsou, tím menší je vidíme. Proto se nám jeví, jako by se koleje v dálce zbíhaly. Napravo vidíte, jak elektrické dráty a sloupy se nejenom zmenšují, ale taky se snižují dolů, zatímco koleje opticky stoupají nahoru na horizont. Podívejme se, co to znamená například v případě naší fotky do Tater. Obdélník nalevo znázorňuje 1000metrovou horu. Máme 240 km a to znamená, že tato hora bude viděna v polovině cesty o polovinu menší, a to díky perspektivě. A směrem do Tater se ještě jednou tolik zmenší, takže Lomnický štít bude mít díky perspektivě takovouto velikost, jak vidíte tady napravo na tom obdélníku. A i kdybychom si ho vycentrovali z hlediska výšky pozorovatele, pořád je to horší, než kdybychom perspektivu vůbec nebrali v úvahu. Perspektiva nám tady vůbec nepomůže, ale je důležité vědět, že něco takového existuje. Jsou totiž nevzdělaní lidé, kteří vám budou tvrdit, že kdyby Země byla plochá, mohli byste vidět až na konec světa a neviděli byste taky žádný horizont, což je samozřejmě absolutní nesmysl. A vidět do Číny nebo na konec světa je prostě nemožné, už jenom díky rozlišovací schopnosti našeho zraku. Sami jste viděli, jak malinký byl Schneeberg na horizontu, a to je necelých 300 km. Objekty dál jsou tak malinké, že beznadějně splynou v jeden rovný horizont, který, ano, v protikladu k tomu, co bychom očekávali na zeměkouli, bude zcela rovný, když se na ně díváte zleva doprava. Což přesně odpovídá tvaru ploché země. Co s tím? Z toho, co my lidé vidíme a můžeme vidět na naší zemi, jednoznačně vychází obraz, který odpovídá jen tvaru ploché země. Kromě obrázků z vesmíru, žádný z nás zeměkouli nikdy neviděl. Vidíme jen velkou země plochu. Možná se ptáte, co na to říkají lidé, kteří se měřením země zabývají, kteří jsou v tom profesionálové a odborníci. Pokusili jsme se je oslovit. Když Jirka prezentoval svá zjištění nejmenovanému panu profesorovi na Vysokém učení technickém, ten po shlédnutí fotodokumentace řekl: z toho, co jsme viděli, musíme uznat, že země je rovná. Za zmínku stojí i odpověď z vedení Zeměměřického ústavu, který spravuje geodetické a výškové body v České republice. Odpověď zněla: vážený pane, děkuji vám za zaslané doklady vašeho pozorování. Jedná se o tak neuvěřitelné poznatky, že náš úřad bohužel nemá dostatečné vědecké kapacity k jejich ověření. Přeji mnoho úspěchů ve vaší další badatelské činnosti. Tolik odpověď. Zdá se, že tu máme co dočinění s horkým bramborem, na který se nikomu moc nechce sáhnout. Zakřivení země se nám tedy opět nepodařilo najít. Tentokrát ani na 100-kilometrové vzdálenosti.
Naděje, že ho někdy najdeme, je mizivá. Ale můžeme to příště zkusit ještě na větší dálky. Podíváme se na oficiální i neoficiální světové rekordy v dálkové fotografii. Pokud ale pochopíme něco ze sférické geometrie, je výsledek už předem jasný. Větší vzdálenosti jen ještě o to víc potvrdí, že ať se nám to nemusí líbit, tato země prostě není a nemůže být země koulí. Vyrovnat se s touto skutečností je velmi složitý proces, protože země koulí máme od malička před očima. Ve večerních zprávách se před námi točí mezi každým příspěvkem. Naše hlava prostě není na změnu tak zaběhnuté a mediálně propagované skutečnosti připravená a naprosto ji odmítá. Je to pochopitelné a naprosto přirozené. Někomu to trvá měsíce, někomu i roky. Ale nic to nemůže změnit na skutečnosti, která je taková, jaká je. Naše země nemá zakřivení, které by z ní vytvořilo nám tak důvěrně známou zeměkouli. Tím se s vámi prozatím loučím a budu se těšit na setkání při našem dalším hledání zakřivení země. Mějte se všichni moc krásně.